No a mě se povedlo je rozbít. Jaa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 
Ty čertice, čau. Táta byl fialovej, ty jsi měl neštovice, to bylo super. A tady se kouká na sebe. A že tady. A co je dneska za den? Čertí školu. Jdeme do školy. Jdete do školy. Jo, věci na čertí školu jsme dali do aktovky, ale se nakonec řetěz nebere. Au. Ej, co je? Jo, jak jsem si tam dával tu nohu, tak on mi křupnul prostředíček. Aha. No, řetěz se nakonec nebere, bere si akorát rohy. Protože to je strašně těžký. Mm, no. Co je? Co? Co je? Nic. Nic, já myslím, že se nesvěděje. Dobré ráno, pozor, pozor. Tak, rovný ty nikam nejde. A teď tady všichni ne. Tak čau, pusu. Čau. Nadej si ty rukavičky, jo? Čau. Opatrně přes silnici. Rozhlídnout se. Krásné dobré ráno, já vás taky zdravím. Vítám vás u nového vlogmasu. Já jsem se teďko oblíkla, jedu do obchodu. Jedu nakoupit něco na jídlo, protože u nás to je jak u vězeného krámu. Takže jedu něco koupit. Třeba dneska něco uvařit Viktorce na trénink, protože vždycky, když má trénink, tak se snažím ty večeře dělat ideálně jako do termosky, takže nějaký omáčky, nějaký polívky a tak, aby po tréninku měla prostě něco teplýho, nejenom třeba rohlík nebo tak. Takže bych dneska chtěla udělat nějakou omáčku. Zítra třeba polívku, nebo dneska polívka, zítra máčku, to je ve finále jako jedno, protože má trénink i zítra, teda má psané, jestli bude, to uvidíme, protože prej tam moc jako dětí zatím není přihlášených, nebo slečen. Tak, já jsem před Albertem a jdem nakoupit. Openo mám, ještě skočím do té lékárny a tady do Elektrowordu a pofrčím domů. Tak jsem si udělala takový provizorní stativ, protože my jsme brali včera stativ na tu bobovačku nebo sáňkovačku a nevím, kde je. Takže tady mám box od štěněčího mlíka a Leonkův asi, ne, Viktorky, adventní kalendář, ty jsou vysoký. No, jedu krájet teďko cibuli, tady mám jednu už nakrájenou a dodělat to kuře na paprice. Ať se opak může Vikinka vzít do termosky, když bych to neměla říkat. Protože to trapný. Jdu udělat jídlo. Já měla sebou, udělala jsem si tady maču do vánoční hrnečku. Museli jsme objednávat, nebo přiobjednávat, protože se nám rozbil jeden talíř. Takže jsme přiobjednali talíř a dokonce i takový ty kompotový mističky, aby to nebylo trapný, že budeme objednávat jenom jeden talíř. Tak jsme objednali i kompotový mističky, protože to je třeba věc, kterou nemáme. No a co jsem vám úplně zapomněla říct, je to, že nám dneska dovezou nový okna. Počas videí jste si asi mohli všimnout, asi hlavně u klidových, že některá naše okna mají prasklinu. Vlastně v kuchyni jedno okno, v jídelně vlastně. To už tady bylo teda, když jsme se přestěhovali. Jedno rozbil Honzik vlastně, když sekal. Ale tím, že to je dvojsklo a rozbilo se jenom to jedno, pak tady ještě jedno, tam jedno, tak to jsou jenom prasklinky prostě nahoře, asi když to sem dávali, nebo nevím. No, nahoře v ložnici jsme měli jedno prasklí a takový to, co se neotevírá. No, ale mně se povedlo rozbít dveře. Oni jsou takový na prd, protože vím, že když je třeba léto, tak je nesmím nechat otevřený, protože jak na to svítí sluníčko, jsou to ty první plastový okna, co se začaly jako vyrábět před těma 30 lety. Takže vím, že je nesmím nechat otevřený, protože jinak se to, jakoby ten plast roztáhne, už je nezavřu.
takže vždycky na to musím myslet. No a mně se povedlo je rozbít. Takže jsme tady asi 2-3 týdny zpátky měli pána, který nám měřil okna, který potřebujeme vyměnit, nechali jsme vyrábět a dneska je přivezli. A takže kdy je nejlepší vyměňovat okna, než když je venku minus nevím kolik a je venku sníh. Vítáme, pánové přivezli okna. Už běžím! Já jsem se portnul. Cože? Já jsem se portnul. Co jsi já jsem se byl portnul? Tam a nejednou jsem byl tady. Aha. Názda! Ty potvora! Myslím, že jí máš zaflo. Nemá! Ne! Co dělá? Ty takhle půjdeš do půlky a já mám vědět, že pojď tady ty, čertice, čau. Ahoj. Neházej nic! Budu mokrá! Budu mokrá! Koukaj. Koukám, že máš srdíčko nějaký. Tak pojďte. Jo, už je doma. Tam vyměňuje okno. Sakra, Leo. Mě to baví. Až rozbitej. Prasknutí. Žije? Jo, žije. Počkej. Ježišmě. Tak, my jdeme dodělat kuře na paprice. Leo, Mik mi jde pomoc. Mám ochutat testoviny, jo? No málo. Tak. Uvařila se mi dobře, jo? Dobrý. Semka, omáčka a je sem to. Dáme maso. Tady obereme maso. To tam vrátíme. Zahustíme omáčku. To je bazének pro něj. No, to asi ne. Ale tady je to bazének pro něj a tady je i bazénové. No, to by mu chutnalo, veď? To bylo lám, jam, jam, jam. Můžeme taky dát pak. Co? Maso jsme obrali, ale on mi tady ujídá ten, to, co okapalo z těch stehen. Já už tady zavářím smetanu. To jsem taky snět. No a tady už máme obraný masíčko. Hele, nemusíš mi strkat ty při ten příbor všude. Bůh, bůh, ňam, ňam. A koukej, co udělám. Aby mi tam něco zbylo. To jsou už za to. Co, ještě to není zahuštěný. Není to zahuštěný, ne, že? Ne, ještě ne. No, hele, jo, tady prosím tě vyjdá ten omastek tady, nebo ten... To, co okapalo s těch stehem. Ňam, ňam. Ahoj. Já si s ním ještě tohle. Že si pak hnedka nandá prej, veď? Co? To jsou chrupavky, to ti nevadí, jo? To je táta, veď? A kosti, u nás Pepa. On má rád kuře na papice, ne? Má, no. V konce mi řekl... To nejsou chrupavky. Že jednou jsem... Láska, ti nandám. Jednou jsem šel dělat to okno a po druhý jsem tady dělal ten den. Mm-hmm. Objednávku toho servisu. Mm-hmm. Nači jsem hned začal dělat ten escape. Jo. A teď jsem byl to dobrý. Výborný, ne? Není. Není? Proč to není dobrý? Ta máčka je trochu jako... Nevím, jak to říct. Nezahuštěná. Au. Spálil jsi se, viď? No, mě to říká. Nedělej. Pálí, veď? Tak a už to tady máme. Spálím si zase jazyk. Chceš foukat? Foukat, no, jsem se ho spálil. Tak, dámy a pánové, máme vyměněno. Takových let to nešlo. Ale teď mě čeká, musím nakreslit novou vesničku, protože tady vlastně je vesnička. Tady byla taky, ale tím, že se to okno vyměnilo, tak jsem nakreslil novou. Tak já mám hotovo. Možná tady ty dva jsem udělala zbytečně moc velký, ani nevím, jestli je to vidět. Tak, takhle si myslím, že lepší. Tady ty jsem udělala asi zbytečně moc velký, že jsem to mohla udělat menší. Nebo uší spíš. Tady jsem zkusila tu jumbo, tušku, nebo fixu, teď je taková ta obyčejná, nebo obyčejná. Já používám tady tu z DMK a to je
2 až 5. Mám ještě tenčí tady na tu. Pak mám ještě jednu a to je 2. Moment. To je 1 až 2. A pak jsem ještě koupila v Actionu tady cty. Tady cty je 0,5. A tohle cty je 1,5. Jo. Jo. A já jdu vykoupat brauničku. Viktorka nám jela s tátou na fotbal. Tak počkej. Ozora, ti tím nesvíneš. Já potřebuji brauni vykoupat. Hej, pak zítra ofoukám, mami, já ji pak ofoukám. A musím vykoupat... Brauničku. Ne, Bacardi. Ještě. No, a kde jsi to vykoupal? Brauní se vykoupala. Brauní se vykoupala. Akorát je úplně kudrnatá a foukat ji ještě nechci, tak jí dám župánek. No. To je strašný. Tak, jdem si zahrát žebříky. Hadice a žebříky, viď? Jo. Brauní, to zatím trošku oschne. A my si zahrajeme, až přijede Vicky, ale... O, oh, Vicky a tatínek, jsem chtěla říct Vicky, ale 7 hodin. To má koho? Já nevím, který je který, takže ve finále je to jedno. Tohle je pát. Jo. Brownie! Já jsem se musela převlíknout, protože jak jsem koupala brownie, tak jsem byla úplně mokrá. No, tak zatím vyhrála jsem já. Mám teda na sobě Honzikový tričko. Vyhrála jsem já, druhý byl Sobík, ten hrál taky, ale byl třetí. Tak si dáme ještě jednu odvetu. Tentokrát já budu mít výhodu, víš proč? Ne. Já budu až tady. A? A budu zkusit dávat jedničku. Tak. Trojka. Já? Neplatí. Šestka, ještě jednou. Já! Jsme si dohráli a zapli jsme si loňský štědrý den. Co pak je? Však jsi vyhrál, ty. Krocíš. Já jsem smutný, že jsem měl ten neštovice. Měl jsi neštovice, Lonino. Táta byl fialovej, ty jsi měl neštovice, to bylo super. Tam měla až po Vánocích, ale. No, Ravnička to tady zakempila. No. Ale měla. Já jsem si dala kuře na paprice, máme tady všude roztahaný hračky, brauničky, jo, bys nám to nevadí, máme se fajn. Ale ode mě ne. Od tebe ne. Cukroví, taky se těšíš na cukroví. Kdyby to bylo doopravdický. Dal by si si, já bych si dala, čověče. Tady na jedné straně Leo, na druhé straně brownie a koukáme na včerejší vlogmas. Co pak? Na sebe kouká, viď? Já kouká, že tam je. Já bym to vůbec neuvěřit. Na tohle hezký kouká na sebe. Asi to neuvidíte, asi to nevidíte. Asi to uvidíte. A tady se kouká na sebe. Televize. Jak se kouká na tu telku. Tady maminka je úplně hezky jako tady. Mě odrazuju od stěh, od špiček. Já běhám takhle patama. Jo, přineseš to? Maminka by... Víš, jak mi drnář řekl, že má chodit. Přineseš nám tady kalendáře? Já už ne. A maminka? Ty jsi naháč. Není, jenom nemá tričko. Je to naháč. No tak nemám tričko. Jenom nemá tričko. Dvě. Tak co tam máte? Jaký číslo? Šest. Halo, šestka. Už zase. Oreo. Už mám zase tu. Mně tady ty karamelové bombonky moc nechutnou. Mám se karamelové. Jsi úplně nejlepší.
Nejsou Oreo úplně nejlepší. Jo? Tak, smaž ty. Je to jedno, když mi čokoláda už musíte. Mami, jak se to přibližuje? Brownie! Neboj, dostaneš najíst, prosím tě. Si myslíš, že na to mě někdo zapomněl? Brownie! No, neboj. Paníček přijde.